Čauky, vítejte u dalšího vlogu. Tentokrát se půjdeme podívat na moderování slavností ve Stráži pod Drahoskem. Moc se na to těším, jsem zvědavý, jak to tam bude vypadat, kolik bude lidí. Počasí zatím je takový jak na Houpačce, tak uvidíme, tak pojďte tam se mnou. Už se blížíme ke stage, už se nacházíme v areálu pláže ve Stráži. Tak let's go! No samozřejmě i zde si připravili pro lidi skvělý program. Začíná to vystoupením ve 12, kdy vystoupí Voxel a spol. A potom spousta kapel, Inflagranty, Holky, Vanastovy věci, Revival, Future Friends, takže zkrátka bohatý program v tomhletom krásném areálu. Takže začíná to za nějakých zhruba 40 minut, zatím to ještě nikdo není, on to počasí je takový šelijaký, tak uvidíme, ale věřím, že lidí bude dost, takže si to zase opět užijeme. Tady za mnou je dětská stage a tam pro děti vystoupí třeba Míša Růžičková, což je velká legenda, Honza Popleta, nějaký divadla, kouzelník, takže i děti se zde rozhodně nudit nebudou. Tak slavnosti ve Stráži už začaly, mám za sebou první výstup na pódiu, už to zase ze mě trošku opadlo, ale teď už si to budeme moci jenom užívat. Jak můžete vidět, tak na stage právě hraje Voxel. Jak můžete vidět, tak backstage je o nás skvěle postaráno. Široká nabídka všeho dobrého pití a kidu a já si jdu teďka oficiálně zasrat tričko klobásou. Ve Stráži je prostě krásně. Který město to má? Takovýhle krásný výlet. No, se mě to taky. No tak to menší komplikace, trošku začalo pršet a vyhodil nám to proud na pódiu, takže malá technická pauza, snad se to povede rozchodit za chvíli. I když to nevypadá, tak trochu prší. Klasika oblíbené toj-tojky. Já ale nevím, jestli jsem teďka slyšel přes tu muziku, věřím, že asi trochu jo. Mohli jste vidět, to nebyla krása jenom pro uši, ale teda to je krása pro oči, pánové mi to jistě potvrdí. Jak nyní můžete vidět, já využiju tento blok k malinkému teleshoppingu. Já tady mám krásnou asistentku Lucku, my jsme si před chvilkou potykali, tak jsem rád, že už jí můžu říkat Lucko. Prosím tě Lucko, já se zeptám jako Horsta, co tady máš na prodej, co se zde prodává? CDčka, Inflagranty, takže všichni přijďte si poslechnout, koupit. Určitě můžete podpořit Holky Inflagranty, když si koupíte 7 CDček, tak máte dvě zdarma, přátelé. Takže určitě neváhejte, navštivte zde tento stánek a můžete si koupit něco na památku od Inflagranty. A zároveň Holky se vám i podepne, ještě toho pro vás máme připraveného spoustu. Například za chvilku vystoupí bubenická show Tam, Batukáda, následovat bude seskupení Holky, potom Vanastovy věci Revival a celý hudební den zde zakončí duo Future Friends. Takže já věřím, že si každý den je to své, teďka můžete využít čas k tomu, abyste si opět dali něco dobrého k pití, něco dobrého k jídlu, můžete si koupit něco skvělého na památku, dát si cukrovou vatu, anebo zkrátka můžete i využít místní jezero, buď se mě můžete vykoupat, pláž je vám hodně k dispozici, samozřejmě je to nuda pláž, ale já věřím, že to vám vadit nebude, my jsme s tím v pohodě tady ve Stráži, takže pokud jste si nevzali plavky, tak to vůbec nevadí a samozřejmě můžete se vyzkoušet projet. Ano, tamhle pán zvukař už se začíná svlékat a to ani nemá plánu jít do jezera, jo? On jenom zkrátka slyšel nuda pláž a už zahazuje oblečení a ano. Ano, kulturní den už to bylo, už to bude jenom horší, přátelé. A samozřejmě ještě dodám, pokud byste se chtěli projet na motorovém člunu zde na jezeře, tak máte jedinečnou šanci právě dnes a je to zcela zdarma. Takže pokud si chcete vyzkoušet tento zážitek, tak určitě neváhejte a můžete udělat kolečko po místní vodě. Jak jsem říkal, vede na pódu Míša Růžičková
a za večerou hodinku budeme zde pokračovat a já si vás zde opět svolám jako slepička svá kuřátka. Takže já se budu těšit za pár minut zde a za pár minut taky bude autogramiáda holek in flagranti. Takže já vám přeju příjemnou zábavu a užívejte si městské slavnosti ve Stráži pod Ralskem. A nyní, co nás teďka čeká na tomto pódiu, tak sestupení, které bylo založeno už v roce 1999 a do roku 2003 vystupovali ve čtyřech. Následně si na pár let dali pauzu a od roku 2008 aktivně vystupují napříč naší republikou. Největší hity jako Pro mámu nebo Vzpomínky zůstanou má v paměti asi každý z nás. Baby, ty si vážně senzační a na stage ve Stráži přichází holky! Ucho, jak moc jste přežvali. Krásně jste přežvali, super. Jako ne, přežvali jste. Tvoje písnička, moje oblíbená. Tvoje oblíbená, Nikoli oblíbená. A Nikoli je... Tvoje písní hoči. Zde můžete vidět autogramiádu holek. Přišlo jsem asi celé město se na ně podíval, to teď je po ně velký zájem, tak se holky s radostí fotí. Hej, já jsem tady celý den, ale myslím si, že by bylo fajn, kdyby tu další kapelu jsme zavolali všichni spolu. Jste pro? OK, tak já poprosím od zvuku, jestli to můžeme stáhnout. A my bychom společně zavolali další kapelu. Já bych řekl na stroj, ale byste řekli ten zbytek. Dáme to spolu? OK, takže Strážské slavnosti a na nich vystoupí další kapela Vanastovi! Vanastovi! Vanastovi věci Strážské slavnosti, jdeme na to! Slavnosti jsou za náma, zde poslední autogramiáda Future Friends. A bylo to neskutečný. Já jsem si to hrozně moc užil, doufám, že i vy. A třeba se zase uvidíme u nějakého dalšího vlogu. Třeba ze dva týdny z Brniště, mějte se krásně. A moderování zdar, čau! Cože bych řekl k tomu včerejšku? Mi to hodně vzalo, ale taky hodně dalo, bylo to skvělý. Stráž jste neskutečný, mějte se.